jsme do toho zápasu nastoupili poměrně dobře. 10 minut si myslím, že jsme byli lepší, že jsme měli spoustu šancí, ale nějak se neproměnili a naopak v druhé půlce první třetiny jsme začali být vylučovaný a oni se dostali do nějakého tlaku, takže tam šance měli a vedli 1-0. Jo. Takže po první třetině nebyla nějaká úplně spokojenost s tou druhou půlkou, ale ve druhé třetině si myslím, že už jsme začali hrát, na co jsme zvyklí a že jsme se vzorně zvraceli i do obrany, jo. Takže oni neměli žádný breaky a pak jsme to vlastně v přesilovkách otočili a vedli jsme 3-2 po dvou třetinách, což bylo důležitý v té době, jenže bohužel jsme si něco řekli mezi druhou a třetí třetinou a sice proti David Servisu Písku a tady těm soupeřům to platit bude, ale tady s takovým soupeřem prostě se musíme vracet lépe do obrany a nemůžeme hrát hurá hokej, jo. Takže my si prostě za tohle můžeme úplně sami a asi všecko. Zdal dva góly, tak v tomhle směru asi spokojenost, byl to důležitý góly. Já tady nejsem asi ve věku, že by mě bylo 20, abych si tady honil osobní statistiky. Jo. Já vím, že my máme letos šanci prostě něčeho dosáhnout a mě jedno, jestli dám gól nebo 5 v jednom zápase. Jo. Takže já chci vyhrávat a neříkám, že vyhrám každý zápas, ale prostě já chci na konci sezóny prostě už něco dokázat konečně, takže mě jedno, jestli dám 1 nebo 2 góly. Ta prohra určitě mrzí, ale před sezónou, kdybyste věděli, že prohráte až po téměř 10 zápasech, tak byste to asi brali. Jo, určitě, jak jsem říkal, my nebudeme pořád vyhrávat na to, jo. To prostě si musíme uvědomit, jo, ale my musíme být po tom zápase mít hlavy nahoře a ne jak dneska po té třetí třetině, že tam vlítneme jak žáci a oni nám budou jezdit 2-1, 3-2 a z toho nám otočí skóre, takže my spíš se musíme zamyslet, jak budeme hrát dál, ale jak říkám, nebudeme furt vyhrávat, takže nic se neděje a pojedeme dál. Může to být i k dobru, že se prostě ta třetina nepovedla a víte prostě, že se to může stát a dát si na to pozor? Určitě máš pravdu, protože my aspoň budeme vědět, jak do té další třetiny, do té nové třetiny musíme jít, jo, prostě furt s pokorou a jak říkám, další zápasy prostě aspoň nás to trošku vrátí na zem a budeme hrát zase celý zápas dobře a ne jenom dvě třetiny, což bohužel nestačí akor tady na Brod. Žďárský hokej podporují. Generální partner společnost Cooper Standard, přední světový dodavatel systému pro automobilový průmysl. Žďár nad Sázavou, Hvězda Vysočiny, Auto 5, autoservis všech značek, Hetich, technika pro nábytek, Zdar, osobní a nákladní doprava, PKS Okna a PKS Stavby, reklamní agentura Jašika, pivovar Rebel a akciová společnost Žďas. Ostatními partnery jsou mediální partneři.